Süreçte hareket et. Rüya etsin bir projeyi ben. Çıkarsın hatta da gidiyor. Maaşı istedim onu nazik. Ben dış dünyanın bir kopa. Dış niteliği, ben kuruyum, kuruyum, dış niteliği. Ben yeteriyim ben. Girişki tatlı bir yıl, bu tarz kanı da asla. Yazın ikiniz bir deşe işin. Sonra ne çekin iyi var. Bu iyi bu. Если хочешь, то ты не родился, не знаю, чей проблем была не матрица. Ну, поведешь на молодежку? Да, да и моя. Даже старик лично чувствует. Остатние? Какие остатние? 19 по 6 лет. Так же я опять не было, да? Со, где мы тебе решим? Будет ли не натекло? Небо ты не было бить? Бинго. Я их начинаешь как-то. Оно на ресурс. Ale si to schválně, já nevěděl proč. Odpověď je šatíky programů, který byl původně úplně vnitřní. Jestli já jsem ten smysl, on mě nepochybně odlátkou. Vědla. Asi ti neuniklo, že jsme si s vědmou podobní. Jsme totiž i druhé čtyři úsilí. Kdo jsem tady? To víš, vy to dobře znáte. Neměl jsem s tím pokecat. Mimochodem, se jako prezničení. No co nás tím? Jsou to dvoje dveře. Dveře vpravo, vedou k nezdroji a k záchraně z výhodu. Dveře vpravo, vedou k klienty do Matrixu a k zániku lidské rasy. Stejně už ale baví, no, co si vypadáš, že? Ona zemře, a ty s tím nemůžeš nic udělat. Ale jak to můžete vědět? Je to ty scénáře. Vstoupil bys kolo se na ní baví, co? No, čekal jsem něco lepšího. To jste mě teda vážně naštval. Teď budu konečně zavřený, že? Být za námi, to bylo, když si nesetkáme. A ty nesetkám. Someone else wins the race. No, I give up. Today is not my day. But then I take a deep breath and say, calm down. When you're about to go crazy, turn around and feel as fresh as a daisy. Just
a chihuahua. Yeah, that's cool, alright. It makes fun. And the life without sorrow feels young. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go in and shout it out loud. Chihuahua here, chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, and life can be so easy. Chihuahua. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, chihuahua. Chihuahua. What can make you sing? Chihuahua. Take it and you win. Chihuahua. What can bring you joy? Chihuahua. Oh, chihuahua. Thank you.